Toníček je malý zvídavý kluk, který má rád dobrodružství a najedno se právě teď vydává. Slyšel totiž, že se nedaleko ukrývá poklad. Toníček na své cestě za pokladem objevuje louku, les, potok a rybník a spoustu zvířátek. U rybníka Toníka okamžitě zaujala žába sedící na kameni. Ahoj, žábo, prosím tě, neslyšela jsi o pokladu, který by se měl někde tady v okolí ukrývat? Zeptal se nesměle Toník. Kvák? Ahoj, Toníčku, kvák? Náhodou slyšela. Kvák? Odpověděla tiše žába. Na konci příběhu dítě hledá poklad, který můžeš pokaždé umístit na jiné místo. Pořiď i ty svému miláčkovi jeho vlastní vzrušující příběh plný zábavy. Více informací v popisku. O Toníkovi.